včera jsme pozerali dokument o Karlovi Dufaňovi. Vzpomínali na něho všetky osobnosti. Mm-hmm. Doufám, že neskončíme při repete. Janko. Duchoň byl výnimočný zpěvák. Já mám velmi ráda jeho pesničky. No. Nechcete vědět, jako jsme se mali na dovolenke? Ne. Vždy, keď si varila, tak hrál v kuchyni. Ano. Jinak jako chalán jsem to dost neznášal. A čo? No, já by som tě děvča ľúbila. Já by som tě děvča keby si se trošku smiala. Pri repete. Máš stále, máš celý deň modrú tvár. Krásnu. Krásnu tvár. Mal velkou charizmu. Veru, veru. A tvoj starký, keď viděl, že se mi páčí, začal nosit modré košele jako no, duchoň. Hej, no tak vlastně on nic ani nenosil. No. A potom v tej košeli chodil po byte a hlbokým hlasom zpěval. Šiel za vzdialeným cieľom. Aj, ale ta nebola taká dobrá, ako mám ťa rád. Aha. Já mám ťa rád. Áno, Já mám ťa rád. Nemôžeme sa baviť o ničom inom, ako o Duchoňovi? Ale pravda, že žiadny problém. A nepustíme si repete. Jasné, starka, hned to zapnem.